Všichni určitě známe Kalypso, mořskou bohyni, která byla uvězněna ve své lidské podobě jako Tyadalma. My se ale dneska podíváme na ostatní bohy a bohyně. Kdo byl otec Kalypso, která bohyně Kalypso prozradila možnosti jejího propuštění z lidského těla? A jak mocný byl Poseidon? To všechno se spoustou dalších informací se dozvíte, když dokoukáte dnešní video až do konce. Apedmak. Apedmakova matka byla bohyně lvů, proto měl tento bůh podobu člověka s lví hlavou. Nejprve byl uctíván například v Egyptě, ale později, kolem roku 1300 před naším letopočtem, řekl obyvatelům Kermy, aby opustili své domovy a vyrazili na západ. Lid ho poslechl a vzal sebou vzácný mocný zelený kámen, který jim dodával energii. Poté, co překročili velkou poušť a došli až k Atlantskému oceánu, tak postavili lodě a pluli, dokud neobjevili neobydlený ostrov. Když ho našli, tak byl pojmenován Kerma na počest jejich starého bydliště a město pojmenovali Cercura. Pod chrám postavili labyrint, do kterého ukryli kámen, který byl později známý jako srdce Cercury. Kámen. Díky síle srdce zůstal tento ostrov izolován od ostatního světa, protože ho chránila magická mlha. Někdy během 18. století ostrov opustil faraon Taharqa, který se právě na radu boha Apedmaka vydal hledat lék pro svého syna. Byl však smrtelně zraněn v bitvě s nepoctivým pirátem Christophem Julianem a tak se snažil najít někoho, komu by dal magický náramek. Chtěl ho dát Jacku Sparrowovi, ale ukradl ho právě Christoph. O 5 let později se pak Jack, Christoph a Taharkova dcera Amenirdis vydali do labyrintu. Christoph se pokusil ukrást srdce Cercury a tak se Apedmak přeměnil na lva a zloděj utekl, ale místo srdce si odnesl jen obyčejný kámen. Amenirdis pak poděkovala svému bohovi za záchranu jejího života a také života jejího milence Jacka Sparrowa. Jack Sparrow. Atlas. Atlas byl původní titán, který byl odsouzen k držení nebeské kletby, protože vedl proti ostatním bohům vzpouru. Zajímavější o něm ale je, že je to otec Kalypso. Bohužel ale o vztahu Atlase a jeho dcery nic nevíme. Aztéčtí bohové. Když Hernán Cortés poprvé přišel k Aztékům, tak si vládce Montezuma myslel, že se jedná o boha Quetzalcoatla a přivítal ho. Brzo však Cortés začal prolévat krev spousty nevinných Aztéků, ale ti se pokusili s ním udělat obchod. Dali mu truhlu plnou zlata výměnou za to, že je nechá být. Cortés však i nadále útočil a tak ho stihla kletba, která byla na tuto truhlu seslána aztéckými bohy. Montezuma byl zabit vlastním lidem, který ještě pořád věřil Cortézovi a Španělé se tak v Jižní Americe usadili. Vy se zase můžete usadit na tomto kanále tím, že kliknete na tlačítko odebírat a na zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video. Kletba poté stihla ještě posádku Černé perly pod velením kapitána Barbosy a také kapitána Torrence. Ten dostal od Davyho Jonesa tetování Quetzalcoatla. V té době se za ním pohybovala bouře, která byla tvořena z jeho hněvu. Chántico. Chántico byla aztécká bohyně ohně a patronka ostrova Isla Esquelética. Nacházela se ve formě ohně a vulkánu. Když byli Jack s Fitzwilliamem Daltonem III. Zajati, tak je chtěli vhodit právě do vulkánu, což byl způsob obětování obětí bohyni Chántico. Jack s Fitzwilliamem sice za pomoci speciálních hodinek unikli, ale protože to nebylo poprvé, tak tím způsobili porušení časoprostoru. Dostali tak od této bohyně pokyny a 12 hodin na spravení všeho do původního stavu. Chántico jim pak poděkovala a později i prozradila Tyadalmě, jak by bylo možné ji uvolnit z její lidské podoby. Pohanští bohové. Pohanští bohové jsou všechna božstva, která nepatří do křesťanské, židovské nebo muslimské víry. Případem může být například Kalypso nebo Poseidon. Kalypso! Palaimon. Podle řecké mytologie byl Palaimon původně smrtelné dítě, které se jmenovalo Melikertes. Jeho otec byl však bohyní Herou doveden do stavu, kdy vyvraždil všechny své děti, ale matka stihla s Melikertesem utéct. Skočila s ním však z útesu do moře. Nezemřeli, ale stali se z nich bohové, a to Leukotea a právě Palaimon. Spoustu dalších století pak Palaimon lákal na svůj ostrov námořníky, ze kterých vysály jejich duši a zachoval si tak své mládí.
Jednoho dne mu ale jeho štěstí došlo, protože se španělské armádě podařilo ho zajmout a vzít na loď Delfín. I když Palaemon nemohl utéct, tak se mu podařilo vysávat duše členů posádky. Když to zjistili ostatní lodě z flotily, tak na Delfína začali pálit a loď zničili. Věřili, že Palaemon zemřel, ale opak byl pravdou, protože vylezl na kus dřeva z lodi. Chlapec, tamhle ve vodě je nějaký chlapec! Nějaký čas po těchto událostech byl Palaemon objeven prokletou pirátskou posádkou Černé perly. Pokud byste chtěli video o dvou členech těchto posádky, Pintelovi a Raggettym, tak napište do komentáře jejich jména a já o nich video udělám. Posádka věřila, že se jedná jen o kluka, a tak ho vzali na palubu. Poté, co se probudil, byl Palaemon pozván do kajuty kapitána Hectora Barbossy, kde s ním měl večeřet. Hector nemohl pochopit, co bylo na chlapci tak cenného, že proti němu šlo španělské námořnictvo. Palaemon mu řekl, že zná lokaci pramene mládí a že on sám je Juan Ponce de León. I když mu Barbossa moc nevěřil, tak se rozhodl, že s ním do tohoto místa vypluje. Když perla k ostrovu dorazila, tak se Palaemon rozhodl, že pirátům ukáže, kdo doopravdy je. Povolal armádu duší, aby bojovali proti Barbossově posádce a sám se dal do souboje s Barbossou. I když to bylo nepravděpodobné, tak Hector Palaemona porazil a schodil do moře, protože si myslel, že když ho nalezli na kuse dřeva a když je na sochách zobrazován, jak jede na delfínovi, tak neumí plavat. Poseidon. Poseidon je bratr boha bouří Dia a boha posvětí Hádese. Velice často je zobrazován se svým trojzubcem, který dokáže způsobit zemětřesení, potápět lodě, přivolat krakena a také díky němu může Poseidon ovládat celou rasu merfolků. Hephaistos vytvořil Poseidonovi stovky velkých kouzelných drahokamů. Každý z nich měl jinou barvu a každý reprezentoval jiný druh mořských lidí. Tyto drahokamy pak mohl používat, aby ovládal všechna mořská lidská stvoření. Nalezla se však skupinka mořských panen, která ukradla modrý drahokam, za pomoci kterého je Poseidon ovládal, a zavřela ho do speciální komnaty, kterou pro ně vytvořila Kalypso. Od této chvíle tak byly všechny mořské pany s modrým ocasem imunní vůči Poseidonově trojzubci. Pokud chcete imunitu získat i vy, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko like. Jediný, kdo mě potěší, je můj vtipný námořník. Poseidon také vytvořil mapu, ve které neumějí muži číst, a ostrov, který přesně kopíroval hvězdy na nebi. Legendární Poseidonův trojzubec pak byl schován v Poseidonově hrobce, která byla poblíž ostrova. Nevíme však, jestli v této hrobce byl pohřben i sám Poseidon. Quetzalcoatl. Tento bůh byl jedním z astéckých božstev. Věřilo se, že je dokonce nejvýše postavený. Když v 16. století připlul Hernán Cortés, tak ho Aztékové považovali právě za Quetzalcoatla. Tritón. Tritón byl legendární mořský bůh a syn Poseidona a Amfitrity, dvou bohů moře. Stejně jako jeho otec, i Tritón měl svůj trojzubec, který byl spojován s legendou o Atlantidě a Tritónovým mečem. Stejně jako jeho otec, i Tritón měl svůj trojzubec, který byl spojován s legendou o Atlantidě a Tritónovým mečem.